Já se jmenuji Tomáš Ubálek a mám pro vás takové pobídku ne IT téma, ale je to moje velká vášeň, jsou to včely. To je takový jako odpočinek pro mě vždycky, když programuju, jak tady říkal Jarda, že člověk má jít někam a na něco koukat, tak já vždycky jdu na zahradu a chvíli koukám na včely, jak prostě lítají, on to takový pěkně vymakají, já sedím, koukám, relaxuju, oni vzučej. Takže to je taková moje vášeň. A já jsem si připravil teda prezentaci o tom, vlastně, co včely jsou, protože ne všechno lidi vědí, včelaři toho vědí spoustu, a taky ne všechno. Tak, když začnu tím, tak to, co tady vidíme, tak to je včela, je to její jedělnice a my o včelách mluvíme jako superorganismu, což znamená, že to není jednotlivý organismus, protože ta samotná dělnice nedokáže žít sama o sobě, takže ona k tomu potřebuje ještě jiné jedince a ty ostatní jedince jaký se nedokážou rozmnožovat bez pomoci těch dalších. U včelách mluvíme jako o superorganismu a máme jakoby tři typy těch včel. Tu svítí to? Má to laser nějaký? Aha, nevadí, tam nahoře prostě vidíte dělnici. A to je ta, kterou asi potkáváte na květech, občas na ní šlápnete, na vás štípne. A to je vlastně včela, která žije jenom asi v létě něco kolem měsíce, nebo lehce přes měsíc, v zimě 3 měsíce. Ta prostřední, to je, dalo by se říct, nejdůležitější včela v úle, bez té to prostě nikdy nepůjde, a to je matka. A to je ta včela, taky ta matka nedokáže. Ta dělnice nahoře se nedokáže rozmnožovat bez pomoci těch ostatních, protože dělnice nemá reprodukční orgány a nedokáže se jakoby rozmnožovat. Matka se rozmnožovat dokáže, ale nedokáže se nakrmit. Krmí ji ty dělnice, to znamená, ona taky bez pomoci těch ostatních nedokáže přežít. A dole trubec, to je včela, která je jakoby nejmohutnější v tom úle, je to samec. Ty horní dvě jsou vlastně jakoby samice, akorát, že ta horní je neplodná a trubec je samec. Zajímavé je, že trubec vlastně nemá otce, jo? Protože tam funguje partenogeneze, to znamená, trubec se rodí z neoplozeného vajíčka, takže geneticky vzato je geneticky čistě jenom po matce. Takže když to přeneseme dálkově, tak vlastně trubci jsou létající penisy jiných matek, jo? Protože geneticky vzato to tak je. Jo? Ten trubec vlastně má jediný, nebo jeho hlavním smyslem je prostě vyletět a najít nějaké na trubčím shromažišti matku. Já o tom vlastně budu ještě mluvit dál. Tak, takže to je to super společenstvo. Tady, co vidíme, tak tady tahle ta velikánská buňka, ona vypadá trošku jinak a v ní se vlastně bude vyvíjet budoucí matka. My ve spoustě jazyku se říká včelí královna, ale my Češi radši používáme termín matka, protože ta královna ničem nerozhoduje. Když včely jsou spokojené s tím, jak ta matka funguje, tak ji prostě vymění za jinou. Jo? Oni se rozhodnou, je tam jakási demokracie a oni se prostě rozhodnou, vychovají novou matku, starou pak zabijí. Takže je to velmi tvrdé. Tady bohužel to není úplně vidět, ale uvnitř té misky je taková jakoby taková jako kašička, se tam říká, je to mateří kašička a pomocí té mateří kašičky ty včely vlastně naprogramujou to vajíčko, protože královna i dělnice se rodí víceméně ze stejného vajíčka a ty včely naprogramujou to vajíčko tak, že se z něho vylíhne buď dělnice nebo královna. Když ho krmí jenom 3 dny, nebo ještě možná míň, tak je z toho dělnice, když ho krmí vlastně delší dobu, tak je z toho královna. A podle nejnovějších výzkumů se ukazuje, že oni přeprogramují pomocí RNA, protože v té mateří kašičce je ribonukleová, myslím, že to je kyselina, pomocí které oni prostě i přeprogramují, takže ta včela nežije prostě pár měsíců a pár let. Jo? Včelí královna žije 3 až 5 let v extrémním případě. Tak, co dál? Tohleto to je další zvláštní věc, která u včel je, a to je vlastně kopulace včelí matky a trubce. Ta nemůže probíhat jen tak někde, ale probíhá na takzvaném trubčím shromaždišti, což je zvláštní místo v krajině, kde jenom včely vědí, kde to je. A tam přiletí včelí matka, budoucí matka, v téhle době se jí říká panuška, přiletí panuška se svým doprovodem a potká se tam s trubci, ti trubci se s ní páří se s ní několik trubců. Každému tomu trubci je to pro něho sice vyvrcholení života, ale přijde o život, protože ten penis jeho i s tím spermatem zůstane v té matce, trubec odpadne a zemře.
Jo, děje se to ve výšce kolem 30 metrů, protože oni přitom jako padají tak, aby se nezabili. Takže je to takový zvláštní obřad. Takže trubci to nemají vůbec lehké. Tak, tady vlastně vidíte tu včelí matku, vidíte ji? Asi nevidíte, proto včelaři s tím taky mají problém, proto si na ní dávají, tady vidíte takové to čísilko 35, tak to je matka včelaři, lepí vlastně na včelí matky, si dělají značku, aby tu včelu, která je vlastně jediná v tom úle nenahraditelná, tak aby ji omylem třeba nezamáčky nebo ji nějak neublížili. A taky to číslo používají kvůli tomu, aby třeba věděli, když tu matku omylem přendají, aby věděli, ze kterého úlu ji prostě dali pryč. A barva toho štítku má význam v tom, že víme, jak je stará. Tahle ta je, jestli se nepletu, zelená, a jestli se nepletu, tak zelené byly letos, anebo před 5 lety. Každých 5 let je zelená, příští rok bude modrá, minulý rok byla červená, jestli si dobře vzpomínám, předtím byla žlutá a bílá. Jo, takže podle barvy toho štítku nebo té značky prostě víme, jak ta královna je stará. Herkulesem. Herkules je opravdu nejlepší, protože buď se používá acetonová barva nebo lak na nechty, jo, a to je pak bez čísla, to je jenom prostě tečka, anebo se používá Herkules, když máte tyhle ty opalitky, a ty jsou super, protože jsou lehký a hlavně svítěj. Jo, to je prostě to vidíte hned, že když se podíváte na ten předchozí slide, tak ta matka je tady. Já tam teda blbě vidím, ale ona byla někde v prostředku. No, já tam špatně vidím. Jo, úplně v prostředku je. Jo. Ona má trošku delší zadeček, což jako na fotce, jo, tady to vidím dobře, ano. Takže je to tady ta. Ona má trošku delší zadeček a tady na ty fotce se to jako dá docela poznat. Ale když se vám ty včely hemžejí a máte jich prostě tam několik tisíc a pořád se prostě hemžejí, tak je někdy těžké najít a někdy se hledají prostě i desítky minut, i třeba hodinu můžete hledat. Ale naštěstí včelaři většinou nepotřebují na nic vidět, oni potřebují vidět, že tam je plot a všechno, takže jakoby nehledají. Tak, včelí jed. Smrtelná dávka včelího jedu pro zdravého dospělého je asi 700 žihadel. Pro dítě asi 90 žihadel, ovšem část populace je tak nešťastně disponovaná, že jedno žihadlo je může zabít, může dojít k anafylaktickému šoku a začnete se dusit a v tom případě prostě musíte okamžitě vyhledat lékařskou pomoc, protože to může být až smrtelné. Pro normálního jedince, když dostanete žihadlo, tak pokud vám to oteče jenom přes dva klouby, je to normální reakce. Takže když neštípne do prstu, oteče mi to až po rameno, je to normální reakce. Může to trvat i 2-3 dny a není to alergie. Co je na včelím jedu zajímavé, je, že on se dá použít i pro terapeutické účely. Údajně má velmi dobré výsledky na artrózu, to znamená, používá se tak, že když máte nějaký bolavý kloub, tak vás tam cíleně prostě ten apiterapeut nechá štípnout včelu, vznikne vám tam zánět, ale ten zánět prostě působí, takže sebou způsobí to zmírnění té artrózy, takže včelijed se v tomhle tom využívá. Přemýšlím, já tady bohužel totiž nevidím ty... Ano, no, apiterapeut, ano, včela umírá, ale apiterapeuti někteří dokážou tě štipnout i tak, aby ona o to žihadlo nepřišla, nějak to dělají, ale ono v zásadě, ta dělnice, jak jsem říkal, je to superorganismus, takže včela je něco jako vlas nebo nehet, jo, každý v sezóně prostě umírá každé tisíce včel v úlu, je to normální v červnu, jo, a jo, mimochodem, může i ně tisíc nebo 2000 vajíček naklást za den v sezóně, jo, když jsou ve špičce. Je, ta matka, bohužel, prostě ona si vyletí na stupní a pak už vlastně celý život jenom klade v temnotě toho úlu. Co tady mám? Tady mám roj. Způsob, kdy se včely vlastně přirozeně množí za určitých okolností, typicky, když jste v úlu plno osob, je červen, je hezky, úl je plný, je tam prostě všeho dost, tak se ta stará matka, to je důležité, nová, tak prostě sebere ve polovinu včel, ty včely naberou medu jenom tak jako na 2 dny do těch svých volátek a odletí někam na strom. Jo? Tam tu matku jakoby chrání a letí pátky, které prostě proskenují celé okolí a najdou nějakou vhodnou dutinu, ve které by se ten roj. Ten roj v tomto případě je absolutně krotký. Oni nemají co bránit, pro ně je naprosto iracionální, aby vás štípili, to znamená, ten roj si můžete pohladit a prostě je velice slušná pravděpodobnost, že se vám vůbec nic nestane. Vlastně
brání, hlavně když mají prostě úl nebo před bouřkou, když je, tak jsou, můžou být včely steklé, nemusí být na ladu, ale jo, a ještě jedna zajímavost, když vidíte včelu na, květu, tak do ní můžete klidně šprtnout prstem, ona vás taky neštípne, protože včela v tom případě prostě je v práci a není agresivní, nemá za úkol se bránit. Takže si to klidně vyzkoušejte, až budete, tak, do ní šprtejte prstem. A ona tam furt bude lítat, protože ona má tu práci. Ona, prostě vy ji nezajímáte, vy jenom otravujete. Jo, ale ona se vám nepomstí. Tak. Na dva klouby, ano. Med. Med je vlastně čelý produkt, který není nejdůležitější. Nejdůležitějším včelým produktem je opylování, ale med je takový asi nejznámější, lidi ho mají nejradši. A med vlastně včely nosí nikoli na zimu, jak se často říká, ale nosí ho hlavně na příští jaro. Jo? Ty včely v zimě mají relativně malou spotřebu medu, dvě takové skleničky stačí tomu včelstvu třeba na měsíc v zimě, ale budou potřebovat někdy už v březnu nebo v dubnu, budou potřebovat toho medu třeba mnohem víc, takže oni si ho nosí až na další duben, aby potom v květnu a v červnu si mohli nanosit med zase na další duben. Jo? Je to takové poměrně složité, ale, je to, vlastně hlavní důvod. Tady, jak jsem říkal, dělnice čajovou lžičku asi za celý život, necelou čajovou lžičku. To znamená, tady tohleto, ta sklenice má 950 gramů, je to asi celoživotní práce asi 200 včel, jestli se dobře počítal. Průměrný výnos včel podle nějakých statistik je mezi 15 a 20 kg na úl. Med, květový med, lesní, já už skončím, protože mi už došel čas, nebo já nevím, jestli můžu ještě chvilku. Jo, květový, to je ten, který lesní je, se používá z výkalu mšic, nebo který vzniká z výkalu mšic. Oba dva ty medy jsou skvělé, ten lesní dokonce má třeba víc minerálu nebo tak, ale prostě není, z květu. Tak, to je, já nevím, můžu ještě tak chvilku, nebo jo? Dobře. Tohle je momentálně největší problém celého včelaření a tady ta ošklivá potvora, co je, na té včele, je, se jmenuje Varroa destructor, neboli kleštík včelí a je to vlastně zdroj všech problémů. Ten roztoč je tu relativně odnedávna. Ten je tady někdy z roku 84 nebo 85 se dostal na naše území. Přišel z Asie po Bajkalsko-amorské magistrále, se postupně sunul. Původně žil na včele východní, která se s ním dokázala poradit tím, že ona, když se přemnožil, tak ona prostě sebrala. Oni se sebrali, všechny roztoče tam nechali a zmizeli. To naše včely neumí. Naše včely se umí jenom vyrojit, ale neumí se v případě, že mají prostě špatný hnízdo, jak se neumí a proto je trápí a nedokážou se ho žádným způsobem zbavit. Ty přenášejí viry a v podstatě, jo, ten roztoč saje, dlouho se soudilo, že saje hemolymfu, to znamená něco jako krev, ale pak se zjistilo, že saje něco jako játra. Ta včela má něco jako játra, on se přisaje a saje tomu, plodu vlastně něco jako játra. A přitom přenáší podobně jako klišťata prostě ty viry, které dokážou ty, včelstva zdecimovat. Takže největší problém jsou, ty viry a ty roztoči je vlastně způsob, je přenáší. Já už to, už proletím rychle. V Česku je nějakých asi 62 tisíc včelařů, kteří obhospodařují v průměru asi 778 tisíc včelstev, z čehož vychází, každý včelař má tak v průměru asi 12 včelstev. Když se podíváte na mapu Evropy, tak která země má nejvíc včelařů na, 100 km čtverečních, je to Česká republika, protože tady v Česku máme strašně málo takových těch průmyslových včelařů, pár jich je, ale není jich moc, ale za to má každý prostě nějakého souseda, který včely má. Jo, prostě u nás je to historicky takové hobby a, je to náš jakoby evropský primát. Jo. Tady v těchto zemích jsou včelaři, kteří mají třeba 2000 včelstev, ale jich tam jenom pár. Jo, jako v přepočtu na kilometr čtvereční. Tak, zajímavosti, jenom tady před tu medozvěstku. Medozvěstka je taková, ona se chová podobně trošku jako kukačka. Je to africký pták, který je v subsaharské Africe. A ten se živí vlastně voskem. Je to jeden asi ze dvou nebo ze tří organismů na planetě, které dokážou zpracovat včelí vosk, jako strávit. Že včelí vosk je velice komplikovaný a jako nejsložitější tuk a dokáže ho strávit věč vosku. To je takový jako, nebo něco jako mol, který jako prostě čistí po včelstvech, které umřely, tak vyčistí ten úl, aby se nové včely tam mohly zase nastěhovat. A ta medozvěstka, ona má takové zvláštní chování. Ona se naučila spolupracovat s člověkem. A ona v té Africe vyslídí včely a protože se do toho jejich hnízda nedokáže dostat, tak tam začne dělat takové nápadné jakoby tance a přivábí člověka i vřískáním. Ti lidi přijdou, seberou ten med a ona dojí ten zbytek. Takže to je taková sojka bonzačka, ale trošku jako ještě posunutá trošku dál.
A je to prostě velmi, velmi zajímavý pták v tom, že on se naučil využívat člověka ke svým cílům tím způsobem. Takže to je taková zajímavost. Apis dorsata, to je jenom strašně rychle přeskočím, to jsou velké včely, které žijou v Himalajích a nemají úly, mají až 2 cm, jsou mnohem větší, mají taky med. Oni žijou takhle jakoby na stromech pověšené a čím jsou zajímavé, jsou, že oni, když jako je podráždí, tak oni dělají takové jako mexické vlny. Já to tady mám na videu. Nevím, jestli to bude takhle pustit. Jenom tak velice stručně, ať vás už moc nezdržuju. A ne, tak to se mi nepovedlo. Jak to pustím? Tak zkusíme takhle. Jo, vidíte, jak oni dělají ty, jak se to tak jako vlní. A vypadá to hrozně hezky. Jo, vidíte, že oni prostě začnou a tak to je taková zajímavá. Ten jejich med někdy bývá psychotropní v některých oblastech a to tak, že jako může to dopadnout docela špatně. A oni ho vlastně v Himalajích žijou tyhle ty včely a oni je takhle, ten med se vlastně sbírá jakoby loveckým způsobem, že oni je nepěstujou, oni jim prostě je loví, protože jim to vlastně sbírají. Tak, na další. Tak a úplně ke konci, kdyby náhodou to někoho z vás zaujalo a chtěli byste začít včelařit, tak co k tomu musíte udělat? Je to poměrně jednoduché, musíte si najít vhodné stanoviště, to je alfa, omega, musí to být místo, kde nejlíp kvetou kytky od jara vlastně do podzimu. To je pro včely nejlepší, to znamená paradoxně velmi dobré podmínky bývají ve městech. Jo, když jste ve městě, tam vám prostě jsou ty kytky na těch balkonech, jo, zahrádky, tak to paradoxně je pro včely poměrně dobré, lepší podmínky, než když máte vesnici a kolem jsou šumkové pole, protože tam dávají strašně moc medu, ale jenom krátkou dobu, když to ty kytky na těch zahrádkách kvetou pořád. Takže najdete si stanoviště, zaregistrujete se u to je Českomoravská společnost chovatelů, dostanete číslo, to je něco jako IČO pro podnikatele, tak pro chovatele zvířectva je to číslo, tam prostě bez toho čísla se nehnete, takže to si zařídíte. Pak se můžete absolvovat ideálně nějaký kurz, doporučuji letní školu nástavkového včelařství, tam má několik běhů, začínají v březnu, abyste to ještě stihli, až do srpna podle toho levelu. Pak si pořídíte nějaké jednoduché úly, já osobně doporučuji Langstroth ty 2/3, protože ty jsou opravdu velmi jednoduché, jsou levné a myslím si, že prostě jako je s nima nejméně práce. A aspoň si včelstva v červnu a můžete začít. Knížky, tahle ta knížka je skvělá, ještě dřív, než máte včely a chtěli byste to, co jsem vám říkal, se nějakým způsobem si v klidu přečíst, tak tahle knížka je skvělá, když máte včely, abyste měli představu o tom, co vlastně jako to obnáší, jak vypadá prostě plot, trubec, ale až ty včely budete mít, tak ta knižka už nebude stačit. Pak je lepší třeba, tohle je skvělá knižka, ta je zase taková, ona je super stručná, ale je tam všechno. Jo, je to hodně skondenzované, tam spousta obrázků, tak to je taky hodně dobrá knižka. To je ten úl, který bych doporučil, Langstroth, ale zase záleží prostě, co včela z toho názor. Úlů, mimochodem celý svět, asi 90% všech úlů na světě jsou Langstrothy a my tady v Česku máme jenom, v Česku je asi 60 různých druhů úlů, protože my Češi prostě máme svoji vlastní míru a máme prostě všechno, chceme mít svoje. Každý včelař si vymýšlí svoji vlastní rámkovou míru pomalu. A tohle je takový jako jednoduchý úl, který se mi docela líbí, chci ho letos zkusit. Je to jednoprostorový úl, v podstatě jenom taková bedna. Vymysleli to v Německu, nějaká nadace prostě pro biochov včel. A je velmi, velmi jednoduchý, tady dole je odkaz, to pak se můžete podívat. Tak ten si myslím, že pokud jste trošku zručný co se týče práce se dřevem, tak si ho uděláte sami z věcí, které koupíte v OVI. A to je všechno. Takže omlouvám se, že jsem přetáhl teda.